Víme, že jo, už mi prostřelil pneumatiku, zrovna se chtěl říct, že mi ještě neprostřelil. You're a fucking cunt. You're a fucking cunt. Já se pro vás vrátím, teda jestli to... Špatní řidiči. Ty jibot, mate. Ne, já tady umřu, loku. Ne. Good. Shit. Po takovou dobu jsem se držel. No, jasně, teď mě odvezu auto, hejde. Bubi, jak tam... Incoming! Potřebuji někoho, aby z mýho auta házel granáty, loku, nemáš nějaký... Lišáku, ty tady... Takže 25? Jo. Třeba dozor si naskoč, nebo vedle, to je jedno. Jo, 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 16. Oh, ne. Ale jeď, ale. Jeď. Já bych rád! Trobil jsem. Bum? Nice, jsem byl pěkný. I trobil jsem, oni neumluli. jak vypad, ty bo. Já mám dveře? Ne. Zrovna ty tam u tebe urazili. To bylo blízko? Jep. Hej tady. Sakra, on je to na tom autě, co vyjede vedle nás. Allahu akbar. Allahu akbar. Je tamhle před náma. Je za to raz. Tak tam sedím, ne, jsem se čtyřku. Ale jenom jedno auto. Oni se odpálili sami, teď ty poslední. Já jsem hodil to, co se trošku oni trošili. Jo? Ty vole! Bylo pěkný. America. Bye. Hej, před náma jsou ty traky. To v čem jedeme my. A oni odjíždějí. What? Co jsem za nic neudělal? Ty jsou pancéřovaný těžce, že jo? Chudák, ale to je suvečko, ne? Kolik mám ještě 13? Jo, oh, to bylo jak se akčňáku. He stopped the vehicle and get out! Vůbec jsem to neupal pod náma. Jak jsem nabral toho svoťáka tam.
Tak jim tam vysel, nebo? No! To by já tohle můžu. To je dobře. Tak až budeme mít nějakou volnou chvíli, tak si musíš líst za ty druhý dveře. Dobrý nápad, obešte mi už všechno. Poslední minuty. What? Jo, já jsem trefil nějaký. Jo, trefil jsem. Jo. Trefil jsem dvrt. Ale hele, hele, že by... Ah, škoda, máme spadnu na auto. No ještě mu vydám z granátu. Počkej, tady je ammunition, veď? Bude. Tak mě nech vystoupit, já dokoupím. Nechám se zabít. Tak jsme zastoupil. Ty tam zatím jezdí do kolečka. Ta helikoptéra ne, jsi až prudel. Jste v paletu, ne? Jep. A byl bys tohle hustý bandwagon prostě, kdyby se do toho nalezl všichni čtyři, že jo? Co má tu kudáku s modlužma? Mhm. Jo. Takový ten pancéřovaný noose van. Jo, tohle. Jak se tam v klidu sedím, ne? Jo, on tě ale asi nenechá nakoupit, když po tobě jdou policajti. Jo, už se rozhodl, asi jsem si říkal přijít, až teďka ne, nechci, děkuju. To nebolí. Ale ne tak snadno. Tak jo. Wow, tak daleko? Ještě vlak, ty jo. Ne, to je debil. Air vlak. Trabe. To říká ten, co se nechám. Tak jsme se kvůli tobě jak chtěla přistát? Jo. Yep. Ale nemohl by si ukradnout ten nus van nešáku, abych tobě nastoupil. Jo, až se to kalečka. Tady dokupujeme aspoň ty věci. Good purchase. Oh no. Ty vole, tě to zabije až 10 sekundy potom, co ty krávy koukne, ale... Jasně, já jsem strám hlavně, že ty nebude jít než raketomet. Ty vole, ty to zřek ty vole. Nic bylo to nezvyslý. Ty ne, ty nejde slab. Já jsem myslím, že jsem taky. Já mám mind, takže já jsem taky no. Hej, Bobby!
Oh, sorry. Ty vole, tady. Pat! Pat! Hej, tady žádný nejsou, berem tenhle ten. Tak jo. Řídím, řídíš? Já řídím. Řídím. Okay. Oh, ne. Já se jde dopředu teda, ale. Ne, jak to pak projedíme. A tak ty si budeš řídit, ty to se chvíli. Když já jsem jíst dozadla, tak to můžu prostě z kilometru. Hej, na druhou stranu, objedeme celý San Andreas, tak to što. Když to bude těžce. Okay. Já budu vzadu. Tak bych tady zastavil koně. Yep. Jdem. Ty mám jen nějak urazit ty dveře. Kurva! Další pneumatika prázdná. To řekni Craigovi. God knows why. Já jsem si říkal, že na něm střílel nějak rychle. No tak hned jak jsme na toho sedli, že jo, tak ty dvě kola šly do prdě. Proč asi? Jo. Craig tam celou nějak vlk? Tak ne, vlky. A já můžu... Ne? Teď chvíli nestřílej, nech si ten vrata zavřený. What? To tě až tak zastavil? Jdem. Hej, man, jsi skoro přistál s tou helikopterou. Říkám, to nejde rozbít tohle z toho. Ale prostě. Kude, nevíte mi, že to je až tak smrtelný. Podívám se z toho helikoptera, jsem na to hledat. Allahu akbar. Ty vlastně nevím, já tady víte. Je zabita. Hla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 l
Já nemůžu s tím skoro vůbec zatáčet, jo, takže... God knows why. Ano. Hej, sám. U nás jsou ty dveře nech zavřený, protože já vlastně musím jít. You won't play! Motorka další na čistička, ale se odpádá. Ne, no. Jak to by to tady pobyt, že si zkrát neřekl. Tak já myslím, že když říkáte, nevím, že jsem čekal, že to čistička. Wow, tak to bylo dobrý teda. Tam si mě hodit celé čtyřku. No, já to nestíhám furt měnit. Tak teď hej, teď bude zátaras, tak se připrav to hodit. Má sakra. Jdu na začátku. I lok, tyjo, tam drhne osm o dálnici. Nás málo ztratili. Nejde barvy ty fléry. To? Nejde barvy fléry. Meč.
Takže já jsem rozhodně douchebagery. Come on! Jak on se vždycky odpálí, ne? Kdyby aspoň popojel. Copak, Loku, chceš snad taky nabrat? Jsi to tak hezky zaparkoval. Zvedme přes křídla. Skláně, jestli se pojďme se zbýt. To je to vypadá, že už s tím je to. No se... Já jsem ti tenhle fakt neviděl, what? Já jsem provedl boha. Já jsem tam hlazil celý čtečky a nevidím Loka. Jak tam letí tenhle celý čtečky. Ty jsi mu to hodil na letadlo? Ne, ne, ne. Že to bylo quite impressive. Zavřej. Oni oba jdou dobu. Jo? A s tím audíčkem je sranda, to je. Tak to máme drobně nebo doleva? Dole, jak myslíš. Tak pojďme doleva. A další. Měj se. Ten Heinz tam? Ty vole! Finally! Pak kde je tady Butthurt, co? Myslím, že jsi říkal něco o Butthurt? Hey, I just nailed the sickest... Jak radši letí pryč, ne? Jo, protože tady ty kramy mají flery. Tak... Málo musel objeli celý San Andreas, no jenom který musel být takový paskil a zabít nás. Tím líp? Protože chci Lišákovi ukázat, co to je za vrtulník, vole. Je to tato. Chci si počkat, no teď je to správná příležitost. Kurva. Já jsem to říkal. Škoda, také, víš, jak jsou drahý? No. Jakubík za to já můžu na mě střílet rakety, kurva. To říká ten, co se zaplatí, to je 22 000 za bundu, kurva. Ty jsi to přežil? Jo, a já ty ne. Co to bylo? To byl výsměch teda, jak to vidí malí děti. Haha, ty ne. Objel výsměch nikdy.
Já se nesmím cizímu neštěstí. Bat! No, ne, jo.